Poděbradka přírodní. Originální chuť z nového vrtu. Příznivé zastoupení sodíku, hořčíku a hydrogen uhličitanové složky prospívá dobrému trávení a tím našemu zdraví. Poděbradka. Dobré trávení, více chuti do života. Chceš mít Vánoce, co se jen tak nezažijou? Melouny se valí. Chyť tě s twistem. Darovat moudrým zkušeným a vyzrálým. Buďte jako mudrci z východu a přineste z lékárny multivitamin s minerály z výtažky ženšenu a ginkgo biloby Kalibrum 50+. Pročas jako za mlada v dárkovém balení s hodinami. Kalibrum 50+, dárek z lékárny. Ta největší překvapení přicházejí o Vánocích. V obalech výrobků Chino najdeš Mesíka. Na Mesíkovi je kód. Kód nám pošli SMS-kou a vyhraj nejnovější mobily Siemens C55 a další vychytávky od Siemens Mobile. A navíc denně 10 000 korun a další mobily v ranní show Evropy 2. Když nevíte, co by, najdete to v oby. Tisíc vánočních typů v nejnovějším katalogu. Zavolejte si, zašleme vám ho zdarma. Pálení v krku? To neznám. Antikol. Ten umí pořádně protáhnout dutiny. Antikol. V akci hned dvakrát. Nespoutaná energie baterie Delphi. Vydrží až čtyřikrát déle bez nabíjení. Nastartuje za každého počasí. Nová řada olejů Delphi, kvalita od největšího světového výrobce autodílů. Dokonalá péče o srdce vašeho vozu. Žádejte v autorizovaných servisech Autoštangl. Největší překvapení přicházejí o Vánocích. Dozička plná čokolády ve vánočním balení Coca-Cola. Silný. Aromatický. Nejlepší kvality. Velmi strm mezi čaji. Čaj, to je tékané. Pozor, čtěte víkendovou přílohu Mladé fronty dnes. Kateřina Neumannová popisuje svůj životní příběh. První dáma českého lyžování oznámila, že čeká dítě. Jak to změní její život? Proč tají otce dítěte? Vrátí se ještě k lyžování? A navíc velký článek o spojení umělců a politiků. Mladá fronta dnes. Každou sobotu skvělé čtení na víkend. Nikdy nevíš, kdy budeš potřebovat svěží dech. Jediná jistota je mít Winterfresh vždy po ruce.
Winterfresh. Jistota ledově svěžího dechu. A teď i ledově svěží Winterfresh plátky. Twist Sada s mobilem Sony Ericsson T300. Na focení a posílání MMS. Fakt potěší. A ještě stíháš hrát o melouny. Melouny se valí. Chyť tě s Twistem. Nehoda nebo vykonstruovaná vražda? Ty jsi ho zabila. Zabila jsi ho. Pravdu musí odhalit soudní psychiatr Halifaxová. Já bych taky potřeboval poradit, doktorko. Tak jdeme očíchat mrtvolu, ne? Nejasný případ vyřeší v sobotu večer. Braní vražda. Na Primě. Vítej v nebi. Upozorňujeme, že tento pořad není vhodný pro děti a mladistvé. Kupte si Go nebo Eurotel a garantujeme vám výhru v hodnotě 300 až 10 000 korun na volání. Vyhrává každý. Rozdělujeme 50 milionů. Vaše vánoční radost může mít mnohem větší rozměr. Kupte si pod stromeček Peugeot a ušetříte až 100 000 korun. Ale pospěšte si, Ježíšek u nás nebude parkovat věčně. Proč? Proč ne? Jägermeister, proč ne? Straight. Pravá vůně pro pravé muže. Jak velké je středně velké vejce? A proč se to s tímhle kypřícím práškem vždycky podaří? Proč ta šlehačka tak stuhla? Kolik jahod se vejde na jeden dort? A od kdy vlastně umí táta péct? Na většinu otázek o pečení existuje jedna správná odpověď. Originální přísady na pečení Dr. Edgar. Věděli jste, že naše tělo některé vitamíny nedokáže dlouhodobě ukládat? Nový CTB multivitamin. Jediný multivitamin v dávkovacích pervičkách postupně zásobuje vaše tělo vitamíny, karotenoidy, minerály a stopovými prvky až po dobu 12 hodin. Užívejte každý den CTB multivitamin. Nejkomplexnější multivitamin s postupným uvolňováním. Sneste modré z nebe každému, koho chcete opravdu potěšit. Darujte výběr nejlahodnějších čokoládových bonbónů Orion. První modré z nebe od Orionu. Nespoutaná energie baterie Delphi.
vydrží až 4x déle bez nabíjení. Nastartuje za každého počasí. Nová řada olejů Delphi, kvalita od největšího světového výrobce autodílů. Dokonalá péče o srdce vašeho vozu. Žádejte v autorizovaných servisech Autoštangl. Jestli se lidi na sídlištích cítí bezpečně jako prezident, ne, necítí. My to změníme, že, kolego? Vyhladit zločin ve Washingtonu? Proč ne? Je tady policejní okrsek, každý pátek na Primě. Na jsme všichni. Rytíři snídaňového stolu. Posedlí láskou a zabíjením. Neřekl jsem, jak zemí. Vzala by si z mě. Bůh lásky nebo posel z pekla? Susan? Démon. V neděli večer na Primě. Přišla mi do cesty.